Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme retro na Half-Life 1 na PlayStation 2, což jsem vůbec nevěděl, že existovalo. Nebo jako věděl jsem, že existovalo, ale nikdy jsem to neměl v ruce. Až teď se mi to povedlo sehnat. Takže se na to podíváme. Graficky to prej vypadá líp a i se to prej hraje líp, nebo je to prostě lepší verze Half-Life 1. Pokud nevíte, tak pro mě, nikde jsem to nezmiňoval, ale pro mě je prostě Half-Life a Half-Life 2 jsou prostě ty hry, které změnily prostě celkově FPS žánr her, protože jsou úžasný a přinesly fyziku, přinesly nějaký puzzle a přinesly prostě to, co dneska ty FPSka vlastně jsou. Nebo tak to pro mě prostě působí a je to pro mě úplně nejlepší FPSko, jakoby střílečka action. Takže vrhneme se na to, přešel jsem ten začátek, kde vlastně jedete jenom v tom hajzlovi. On to neuložilo. Fuck me. No nic, tak to projdu znova. Co se dá dělat, to střihnu, hold. A tady ten cápek, za to hrajeme v Blue Shiftu. DLCčku. Přesně takhle tam začínáme na těch dveřích. Tak jsme tady konečně. Pojď ti, šulně. Pust nás ven. Tady zničíme mikrovlnku borcovi jednomu. Si pamatuju. Kurá, se jak dlouho nehrál, to je úplně super. Si zahraju asi pak na kompu. Plnou verzi. No, to je taky plná verze, jako, ale teď co myslím. Tady! Dobře nám to. Tak čus. Myslím, že tady taky něco můžu udělat. What the fuck? Něco řekne teď, myslím. Get away from there, Freeman. I'm expecting an important message. Sorry, bro. It's just a prank, bro. A tady to dělá nějaký jaký animace? To je hustý, mě to sleduje. Tyve, přijde mi to jiný než od té PC verze. Já jsem teda tu PC verzi fakt dlouho nehrál. Takže můžu se mýlit, ale myslím si, že je to jiný, protože i ty lékárny byly jiný, myslím. Že nebyly takhle udělaný. Ah, tady. My God, what are you doing? Just a prank, bro! It's time to stop! Já myslím, že jsem tady skákal vždycky nějakou rychlejší cestou. Kdybych to hrál na kombu, tak tady zvládnu jako nějaký úplně speedruny, ale není to moc nahlas, tyhle nepřijde? Asi možná trošku to stlumím. Co se dá dělat? No, tak jsem to měl trošku nahlas. Čus. Dva ký lagy. FPS drop. Jsem zvědavý, jak se to bude sekat, když to bude vybuchovat. To je super, já jsem to hrál v době, kdy jsem neuměl anglicky. Naposled. Takže teď aspoň trošku rozumím, o čem si říkají. Jako hrál jsem to i nedávno někdy, ale vůbec jsem neposlouchal ten příběh, absolutně. OK. Musíme nahoru. Hop. Tyjo, s tím gamepadem se to hrozně divně ovládá, jak běhá rychle. Tak. Ještě nemůžu, ježí. Fuck yeah! Tak, teď tohle potřebu. A jdu pryč. Tak šup. Vypal. Tak dělej, věď. Čekám. Hop. Teď to bouchne všechno. Oh, je to tady. Nice, bro. Takhle začalo Half-Life. Vytvořili jsme portál do jiného světa. Fuck me, right?
Jsme v hajzlu. Jak se jmenuje ta zem? Xen? Jsem Xen, ne jenom. Jak tak, podobně. Jsi si jistý, veď. Nice. Kde jsou vortiguanti? Tady jsou vortiguanti, čus. V jedničce jsou ještě proti nám, ve dvojce už jsou s náma. Nevím přesně proč. Si jak nepamatuju, absolutně. Pryč! Thanks. Open! Boživo. Jsem čekal, že něco takového se stane, jenom jsem to úplně zapomněl. Přemýšlím, kde je zbraň až. Sam netrefím. Jedem nahoru. Pryč rychle. Už tady celý bouchne. Open. Ah, headcrab. Smůla, nikam nejdeš. Chci zbraň. Jsem zrovna, čím se tady bude střílet. Myslím, R1 budu střílet a R2 budu házet taky ty granátky. Oh fuck. Jsem zapomněl. Fuck me. Mám 35 životů, shit. Nevím, jestli vidíte životy teda, to mě nenapadlo. Možná dá tu webku do druhého rohu. Nemám už mít jako náhodou zbraň. Fuck. Druhé ještě, no. Vážně? Vážně až tady? What? Proč? Proč až tady? No nic, tak já se s vámi loučím tohle retra, celý to probíhávat zase nechci. Nevím, proč se to nevím tady, jestli tady asi není quick save. Nebo něco takového, to tady asi není. Ještě, nevím. Takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a napište do komentářů, jakou retro hru byste chtěli, abych hrál. Mám ještě připravený dvě hororovky a určitě bych jich připravil ještě víc, protože sám mám na PS2 prostě hry, které jsou prostě úplně top a vím, o jakých se jedná, takže ty bych natočil určitě, ale teď mám stahlý dvě a možná se na ně vrhnu ještě teď. Takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a čau.